Ona to bude dát pokoj, vej? Počkej. Ale vody, ale tam nedostane. Kočka tam nemůže dostat, ale ta se tak snaží. No to tu rybičku, ona kdyby byla větší, ta kočka jde víc vody, tak už ji jim volala. Ne, to tam... Mám jednu venda? Vyfotí. Já Péťo, vendej jednu. Počkej, taky vyfot. A musím dojít. Vyfotí jednu. No teda, vendej. Ty čardáku. Vypadni. Taky dá v potíže, co? Tady. Tady. Si ji zasune pod mrazák. Už je bez palice. Dědo Líza, tam hrábla patkou. Ne. Ta nemohla došáhnout. Jsem jí vyndal. A ona tak došáhla do vody. Prostě si vydal zrovna jako velkou Péťo a prostě nevydal nějakou tu malinkou heblou. Jaký trh.